Plánujete na zahradě závlahu? Vítejte u pořadu. Povězte mi, potřebuji nutně závlahu na své zahradě? Vždycky je nutný zvážit, jaký rostliny na té zahradě máte. Některé rostliny potřebují vody opravdu hodně a některé zase naopak ne. V dnešní době je možný v podstatě záhony namíchat tak, abyste tam měli třeba víc suchomilných rostlin. A zároveň i trávník je možný vysít vlastně takový osivo, který je odolný vůči suchům. Takže závlaha v některých případech může pomoct, určitě bude úplně super při zakládání té zahrady, protože po založení potřebujete nejvíc vody, ale dá se říct, pokud nechcete tu zahradu jako příliš zhejčkat, tak je možná lepší používat opravdu střídmě a možná v některých případech ji i nemít. A zeptám se ještě na další otázku. Dovedu si závlahu udělat sám nebo potřebuji na ní nějaký projekt? V dnešní době je možný použít spoustu různých hobby zavlažovacích systémů, který si určitě nainstalujete sami. Nicméně pokud máme řešit závlahu opravdu dopodrobná, tak doporučuji určitě oslovit firmu, která se tímhletím přímo zabývá, závlaháři, který jsou schopní vám udělat nějaký malý projekt na to, jak by ta závlaha měla vypadat, kolik postřikovačů je nutný, jaký čerpadlo zvolit, aby opravdu vytlačilo vodu všude. A je pravda, že díky tomuhle vlastně dovedete udělat tu závlahu skutečně nejefektivnější. To znamená, že ta voda jde skutečně tam, kde má být a my ji neplýtváme potom zbytečně někde, nezaléváme něco, co by se zalívat nemělo, není tam vysoký odpar a tak dále. Tak děkuji. A jaký by měl být zdroj vody? Zdroj vody, to je docela složitá otázka. Každý si myslí, že když má na zahradě studnu, takže může hned zalívat nebo použít ji na závlahu, ale úplně tomu tak není. Musíme si uvědomit, že závlaha vždycky jede v nějakých cyklech a je potřeba, aby v nějaký zásobárně měla dostatek vody. Studna, ta nám to není schopná dát, protože my ji můžeme vysát a vlastně potom už tu vodu nemá. Z řádu městské vody přece nemůžeme v létě úplně tak jako brát, protože přece jenom je to voda na pití, takže my ji nemůžeme zase vždycky používat jenom na kytičky. Takže mojí radou je mít vždycky nějakou retenční nádrž, samozřejmě na dešťovou vodu, z který tu vodu beru. Nicméně ta je vždycky plná většinou přes zimu, ještě lehce z jara a pak v létě už nám vysychá. Tak pro takovýhle případ je nutný, aby byla dopouštěná z nějaký studny nebo z nějakého vrtu. Určitě bych nepoužíval městskou vodu na zalejvání zahrady, už jenom z toho důvodu, že vlastně město vám to kolikrát může v sezóně zakázat, abyste tu vodu používali. Úplně není fajn vždycky zalejvat vlastně kytky čerstvou vodou z řádu, je lepší mít odstátou nebo dešťovku. Pokud nemáte tuhle retenční nádrž a máte jenom studnu, tak nad tou závlahou nepřemýšlejte, protože si vysajete celou studnu a nebudete mít co pít. A pokud máte zase jenom zdroj městské vody, tak bych si hodně dobře ověřil na svém obecním úřadě, jestli je možný vůbec v létě jako zalejvat touhletou vodou, protože kolikrát to možný není a opět bych řekl, vůbec nad tou závlahou nepřemýšlejte, pokud prostě nemáte studnu a retenční nádrž. To je ten správný zdroj vody. Tak pokud jste to dokoukali až sem, tak vám blahopřeju. Děkujeme. Vím, že to bylo dlouhý, bohužel o některých věcech se nedá mluvit krátce. Příště vás čeká zakládání záhonů, už se budeme bavit o substrátech a o dalších tématech, o kytičkách, takže koho to zajímá, sledujte nás a těšíme se na vás. Mějte se hezky.